Montáž světlovodu není záležitost pro kutily. Montáž světlovodu je zásah do střešní konstrukce. A měl by světlovod montovat někdo, kdo to dělá každý den. Kdo zná všechny překážky průchodu stavebními konstrukcemi a všechny nástrahy při montáži světlovodu. Když si představíte, že dáte nemalé peníze za váš světlovod a přijde někdo, třeba i zkušený střechař, a bude se to na vašem světlovodu učit, není to škoda? A třeba to bude svítit dobře. A třeba to vydrží dlouho. A třeba z toho nebude vytékat voda. Nicméně, můj tip zní, svěřte montáž světlovodu někomu, kdo to dělá každý den.